Precision. The quality of being precise. Perfect. Exact. Begin. Check everything. Start boarding. Stop boarding. On the signal and depart. Reach that speed. Maintain. The tunnel. Pitch black. Electric dark. A speck of light, then out. Daylight, right on time. Then the signal. Reduce speed. Apply brake, not too much. Platform in sight. Everything set. Controlled approach. Speed just right. And stop. Perfect so far. One down. 37 to go. Start boarding. Stop boarding. On the signal. And depart. TS-17, the art of precision. Nazdárek lidi, tady je Jiki a já vás vítám u nové série z Train Simulatoru 2017 a dnes tu máme trať Semmeringbahn a projedeme se tady s Vectronem. Tak jak jsem teda říkal, tak tady máme Train Simulator 2017, což je superový. Už konečně vyšel, takže jsem rád, takže jsem se ho hnedka koupil, takže jsem k tomu dostal vlastně tu pětici těch, jak se to jmenuje, pionýrská edice, takže jsem k tomu dostal pětici tratí, Marseille Avision, Semmeringbahn, Hamburg Leakback, pak nějakou anglickou a pak americkou, mám takový pocit, ale ty názvy si už fakt nepamatuju, protože ty už tolik nejezdím, že jo. Tak, protože já mám nejradši český a když tak německý a nebo třeba tu Marseille Avision, ta je fakt super, tu jsem si teď oblíbil docela dost. No a my to tady odpauznem a nahodíme si Vectrona, jenom abych vám ukázal teda s čím jedeme. Tak jedeme teda s Vectronem od European Locomotive Leasing a máme tady pár takový, nebo pár vagónů, náklad, myslím 556 tun to má a je to dlouhý 393 metrů, myslím. Tak tady nám jede jenom náklad do protivky, takový kratiulinkej. Máme pár vagónů tady, není to omezený na čase, takže máme volnost, takže tady můžeme vykecávat pohodě, tady máme Taurusena, dáme takhle. Ty, ale ty zvuky fakt těch vagónů jsou mega, nebo i ty lokomotivy docela fakt mega propracovaný, což je supravý. Tak uvidíte, že tahle trať se vám bude mega líbit, protože já když jsem si ji prožil, tak já jsem byl z ní úplně vytržený, protože to je tak mega nádherná trať. No, to si povíme za jízdy. No ale aby jsme tady nezdržovali, tak si zrychleně teď nahodíme Vectrona a vy to uvidíte v timelapsu, protože už to všichni určitě znáte. No tak jo, tak se uvidíme teda po timelapsu. Pokud se teda nemýlím, tak by to mělo být všechno. Doufám, že jsem se nesplet někde, nebo nezapomněl spíš, protože s Vectronem jsem nejel strašně dlouho, ale můžeme si tady ještě udělat jednu takovou malinkou věc, že si tady zavřem. Kdybyste se někdo ptal, proč vypínám PZB, když jsem na německý trati, tak je to kvůli tomu, že každá vlastně návěst, nebo každý návěstidlo, který by mi ukazovalo změnu rychlosti, nebo myslím, že je to i výstraha, tak bych musel potvrzovat tady tím. A opravdu by, když se třeba dívám na do krajiny nebo prostě s váma takhle to, tak si to PZB radši vypnu, aby nám to nevodilo zbytečně rychlo brzdu. Pak jste si mohli všimnout, že jsem tady udělal. Jo, teď už to tady nejde, bohužel, ale já nemůžu když to restartu. Ne, tak stejně to nejde. Teď to nějak restartovat asi nejde, co? No, asi ne. No,
sakra, to jsem nechtěl. Tak. Jo, dobrý, pardon, tak teď jsem si to ještě vydelítoval, jak to bylo. Uh, 275 309 275 309, to jsem si krásně vymyslel, tohle číslo, to by bylo hřích, kdybych si ho nezapamatoval. Teď to možná půjde? Ne. A nebo teoreticky, kdybych si změnil ještě kanál A37. Ne, tak už to nejde. Ale je to jakoby něco, že se spojíte s dispečerem, jakoby něco, protože to není úplně podle reálu, že jo, tak jakoby něco, že se spojíte s dispečerem. Jsme teda v Rakousku, což jsem možná neřekl a ani jsem vlastně neřekl, odkaď kam jedeme, takže na to se hned vrhneme. Jsme teda v Rakousku, takže 15 kilovoltů rakouských, nebo spíš Rakousku, a jedeme teda ze stanice, tak, jedeme teda ze stanice, no, to jsem já, Glognitz, a jedem do Mircu, do stanice Mirzušlák. Tahle trať v reálu doopravdy existuje, můžete vidět, jak krásně se tady točí těma horskýma průsmykama. No, nechte se překvapit, je to fakt opravdu mega hezká trať. Nechte se překvapit, kdo ji zná, nebo kdo ji už někdy jel, tak ví, o čem mluvím. Tak. V reálu tady teda ještě jezdí Railjet, s kterým jsem tady taky jel, to bym taky hodně pěkný, ale nesem si řekl, že pojedeme s Náklenem, protože s ním jsme už dlouho nejeli. No, ale já si myslím tady, že máme všechno, pokud se nemýlím, takže můžeme odbrzdit. Tak dal jsem si to teda česky, nedával jsem si to německy, nebo nevím, tam jde, no prostě ani slovensky, já nevím prostě, co tam všechno jde. Nedával jsem si to ničím, prostě ničím jiným než češtinou, aby to bylo prostě naší řeči, tak. A můžeme jet. Můžeme jet, Vectron by s tímhle nákladem neměl mít zase až tolik... neměl by mít s tím nákladem až takový problémy, teda doufám, snad, protože to má 560 nebo 556 tun, což zase úplně je to dost samozřejmě, ale úplně tak extra zase dost to není. Jo, sifa, kvěčkem, ne mezerníkem, jak jsem zvyklý. Tak, já se jenom s dovolením tady mrknu, máme 60 tady, OK. No. Tak, pojedeme teda 60, tady si jenom otevřeme okno, ať se nadecháme toho alpského vzduchu. Tak, jedeme teda v Alpách, ale tak to jste snad poznali, nebo víte, kde je stanice Mirzušlák, staví tam Railjet, takže to snad budete vědět, nebo budete. Je taky jakoby profláklý ten Mirzušlák, takže tak. Podle mě je Glognitz, nebo jak se to jmenuje? Glognitz je takový míň teda profláklejší, nebo nevím, jak bych to řekl jinak. Jenom doufám, že ty výhybky jsou, nebo spíš výměny jsou 60-kový, ne 40-kový. A někdo mi volá, takže hnedka se k vám vrátím. Tak jo, jsem teda zpátky, můžeme pokračovat. Tak, sifa hnedka, musí nás kontrolovat. Nebudem to tady úplně přehánět, kdyby náhodou tady... Podle mě je to 60-kový pojedem, protože... Podle mě to bude 60-kový. Jo. Tak, tady máme 80, ale tamhle máme hned očekávě 70, takže super. Jinak celý dnešní díl bude to rozdělený na dva party a celý dnešní díl pojedeme do kopce, nebo prostě budeme stoupat. A možná i chvilku příštího dílu, ale pak příští díl už ke konci pojedeme celý z kopce. Takže máte na co těšit, protože tam to brzdění bude zajímavý s tím nákladem. A tak jako máme dynamickou brzdu, takže s ní je to vždycky to lepší. Jo. Dneska jsem si nevzal ani ČD Cargo Vector, protože ten tady asi fakt jako... Dobrý, ten tady asi fakt jako nejezdí. takže proto. Takže jsem si vzal normálně tohle European Locomotive Leasing Vectrona, takovýho zeleného krásného. Tak. Jinak jak si prostě můžete všimnout, ta krajina, jo, když se takhle podíváte, fakt mega nádherná. I když prostě není zpracována tamhle vzadu, což jako chápu, že není. Protože by se to pak hrozně sekalo, kdyby tam celý tyhle stráně byly pokrytý stromama, jo. A třeba těma 3D stromama, to bylo ještě horší, to by nerozjel snad žádný počítač, kdybyste se k tomu přiblížili nějak rychleji. No a tak nějaký třeba, jo, ale to je jedno. Takže prostě když se takhle podíváte, tak je to fakt mega nádherný, nebo třeba když tady za chvilku se budeme takhle obtáčet, jo, že tady... Já už jsem myslel, že sífa, že takhle to vyjedeme nahoru a prostě budeme vidět tu trať ze zdola nebo ze zhora. Fakt pěkný, dost pěkný. Tak tady houknem. Tak, nádhera. Jinak samozřejmě, jak už znáte, tak po cestě budu fotit různé miniatury, aby byly do videa.
na miniaturu, tak teď si můžeme dělat na jízdní řád, nebo spíš takový, nevím, jestli tohle je úplně jízdní řád, ale měl by to být měly by to být údaje o vlaku, teda pokud se nemýlím, jo, takhle. Dobrý, a já už jedu zase dost. No, tady nemusím ani brzdit, tady to spadne tak rychle. No. Právě. Tady to spadne tak rychle, že je to hnedka zase dole. Tak. Jinak tamhle už zádu můžete vidět tu trať, tam zádu. Takže takhle vysoko pojedem potom, takže to je nádherný. Uvidíme ještě blíž trochu. Tamhle celým potom ubočí. No, nádhera, nechte se překvapit. Dneska tam určitě ještě dojedeme. Dneska budeme natáčet takových 20 až 25 minut. Aby nám to nějak vyšlo, protože jo, tak je to pokrytý stromama. Já jsem spíš myslela ty zadní, ale jo, protože tam vede ta trať, tak tam to bude pokrytý, jasný. Sifa 15:12, takže za nějakých 20 minut, že bychom tam byli. Vím, že teď už nahráme nějakých 15, takže by to bylo 35, no. No, uvidíme, až budeme mít nějakých těch 25 minut. Buď to ta dáme do jednoho, anebo to dáme do dvou. Let's play, takže jestli ten let's play má, jo, 80 už jsme projeli, ale musíme počkat. Takže jestli ten let's play má třeba kolem 35 minut, tak víte, že jsem to dal do jednoho, jestli kolem třeba 25, tak jsem to dal do jednoho. Neřekl jsem mi předtím do jednoho, tak jsem to dal, blbost, tak jsem to dal do dvou teď, jo. Jestli má teda kolem 35 minut, tak jsem ho dal do jednoho, jestli kolem 20, tak do dvou. Ale uvidíme ještě, uvidíme. Tak. Tady pořádně přidáme, protože tady máme teda tu 80 už. Tak. Super. Tak já se tady jenom něco vyřídím, protože se někdo zvoní, takže hnedka se vrátím. OK, tak já jsem tady zpátky. Netušíte, já chci natáčet tam ono, každý zvoní, každý volá, já nevím co ještě. Doufám, že už nic nebude. Tak. Protože pak už by vám to mohlo připadat nápadný, že nechci natáčet. To snad ne. Tak, ale teď si můžeme takhle kochat chvilku jenom. Tak. A ty zvuky jsou fakt mega pěkně jako. A já budu mačkat kvečko, aby se nám to nehodilo rychlobrzdu. Jo, no, tady máme cisterny a nějaký takovýhle mega dlouhatanský vozy. Transvagon a Deutsche Bahn. Nebo spíš Deutsche Bahn a Transvagon. Tak. No, ale to nám je jedno, že... Nebo to nám je jedno, protože zrychlíme. A pojedeme, no možná, je to tady 60, počkej, to je, no to jsem zaukal krásně brzo, to je jedno, někdo, že tady je 60, jak to, že tady je 60, no to nikdo neví, ale tam už je 70, takže tím lepší. No, ale co jsem v tom střihu přemýšlel, tak to asi dáme na dvě části, že tahle část bude taková, v fuzovkách uvítací v téhle sérii, nebo nevím, jak to říct. Já už vím, proč tady byla 60. Přijíždíme na jednu kolej, tak to. Tak, trochu přidáme, protože potřebujeme. Tak, dobrý. Dobrý, zase ne tolik. Tak nevím, proč se vám to teď nezobrazuje tady. To si fakt nejsem úplně jistý, proč, ale můžeme třeba na jednu. Takhle. Už se nám to bude zobrazovat. Je. Takhle, no to je jedno. No, se to zobrazuje ještě tady, takže v pohodě. Tak. Takže to nechám na ty teda, na ty dva díly. A tak. Tady máme 70 nahoře. Pojedeme 70, ale až za chvilku. Ale až za chvíli, protože... Potřebujeme, až tím projede celá souprava. Tak a tady je jeden z mega pěkných úseků. No. Užijte si ho, prostě sice do toho budu kecat, ale užijte si ho. Tak tady trochu přidáme. Tak. Tak, stejně budu fotit ty náhledy i tady. I když tam je jeden nějak z nejhezčích úseků. Tak, tady můžete vidět krásný most, já vám to... Uděláme to ještě trochu jinak. Takhle. A... Takhle. Moc pěkný, prostě fakt. Kdyby, škoda, že tamhle to nejde jako nějak ze zelen... Chci, aby to bylo zelený, jo. Protože když se podíváte... To je tak mega nádherný pohled, prostě ještě ty auta, jak tam jezdí, že to je prostě... Prostě nádherný, tak. Takhle. Počkáme kvěčko pro jistotu. Tak.
se na to podíváte, fakt úplně mega, mega pěkný. Tak já se jenom s dovolením, vím, že to dokazí, ale já nepřidávám vůbec ani. Tak začneme přidávat trochu. Jo, když se fakt podíváte, tak je to mega pěkný, opravdu mega. Nevím, jestli to dá říct i nějak líp, že je to hezčí, nevím. Tak a právě tady objíždíme tu, nebo objíždíme, nebo děláme takový oblouk a vlastně, když se podíváte tamhle dolů, tak bychom teoreticky mohli vidět tu naší trať, po který jsme jeli, ale já teď nevím moc ani kde ji hledat, takže tamhle, jo, tamhle nahoře, jo, takže se můžete podívat, prostě, že to takhle krásně objíždíme. A furt stoupáme, vidíte, furt stoupáme. Tak, super. To kdyby se s tím mačkala tímhle Ečkem, to by bylo zajímavý. To by bylo zajímavý. No, ale co my uděláme, že jestli bude možnost, tak tady ve stanici Keep zastavíme, protože budeme pokračovat v příštím díle. Protože to bude i zajímavější takový. Takhle, jak se to vlní, ježiš, to je nádherný. Ten nádherný, protože ten nejde takhle, jo. Víte, jak se to krásně vlní, to je fakt mega pěkný. Jo, přidává to dobrý, myslím, ono je tady jenom strašný stoupak, teď už čeká 60 a můžete vidět, že tamhle dole jsme prostě jeli, že je to krásný ten oblouk, jak tady vám to můžu ukázat, vidíte, nádhera. To se těžte, až pojedeme těma dlema obloučkama, to je fakt ještě hezčí. Sice se tam jede pomalu, ale co už. Ale co už, jo. Tak. Já teda nevím, jestli tady je možnost někde zastavit ty stanici Keep. Ale zastavíme stejně tak jako, že prostě zastavíme tak, jak tak. Jo, ale to je takováhle malinká stanice. Aha, tak. Že bychom dojeli až dneska sem. A jo, budu na vás hodnej, dojedeme až sem. To je nějak, nevím, polovina to není mapy, ale to je jedno. Tak. To je tady, jak to vypnete ten výkon, tak to hrozně rychle to. Tak 60. Tak to hrozně rychle jako padá rychlost. Padá dolů ta rychlost. To je úplně hrozný, jak to padá. Super. Tady další viadukt, jako fakt mega pěkný. Já za chvilku pojedem tunelem, takže to si taky můžete užít. Taky pěkný. Jo, wheel sleeping dokonce. My podkluzujeme dokonce. To je tak náročný, až podkluzujeme. Ty jo, když se podíváte ještě tamhle, že zádu, že je to vidět, nebo takhle, jak se točíme. Fakt, opravdu doporučuji, kdo tuhle trať nemá. Vyplatí se to dát do ní, nevím kolik stojí, ale kupte si ve slevě určitě, protože se to fakt vyplatí. Neprokluzem. Ještě ne. Jak to loco break 50%? Je to takhle, takhle 50, tak to. Dobrý, už to chápu. Tak tohle chci vypnout, ne F3. Tak a tady máme tunel, náš historicky první v tomhle díle. Takže doufám, že si užijete, protože tunely tady jsou fakt mega pěkný. Tenhle je sice krátký, ale nevadí to tak. Takhle pořádně houknem, rozsvítíme reflektor. Rozsvítíme si tady na stanovišti takhle. A jedem tunelem. Jako fakt mega. Prostě říkám to furt a říkat to budu furt. I takhle z tunelu na viadukt. Prostě fakt mega pěkný. To si už musíte zvyknout, že to budu v téhle sérii používat hodně často tohle slovo mega pěkný, protože to je mega pěkný. Tak. A my se blížíme už pomalinko do té stanice, pokud se nemýlím. Jo. Nemýlím se, kolik tam je těch bodů, jenom abych věděl. Jeden, druhý, třetí stanice. Tady máme jeden, druhý. Jo. Dobrý. Tak, super. Nádhera, opravdu super. Jo, tady je druhý tunel. Jo, tunel a tady je viadukt. Tak to, ale tenhle tunel je kratiolinký, takže tady nemusíme ani se rozsvícet ten reflektor si. Aha, my už ho máme rozsvícený, no to je jedno. Tak, jinak samozřejmě vektronová houkačka, krásná. Tak. Doufám, že jste ji neslyšeli dvakrát, protože jsem to měl docela hlasitě. Tak, ale reflektor už můžeme vypnout. Jo, teď je to vypnutý takhle. Jsem to chtěl, jo. Přesně tak. Tady ještě tím tunelem, to je taky mega pěkný. Ne, to je taky dost pěkný, jsem chtěl říct, samozřejmě dost pěkný. Nebo když se podíváte, jenom tady vám chci ukázat, že se mi tady tohle místo hrozně líbí. Tady ten barák, jak tady je vlastně udělaný. Tady nějak barák, ono takhle z dálky to nevypadá moc pěkně, ale chci vám to jenom ukázat, takhle cesta dolů do údolí a do vesnice, kde mimochodem tamhle po těch kolejích, takhle jsme jeli, takhle tam dozadu, tam jsme to obkroužili a jedem tady, jo, takže to je fakt
Já to nebudu říkat. No prostě tak, znáte to. Ale tady to místo je fakt pěkný. Dost pěkný je to místo. Tak. A my jedem dál. Tak jinak mi do komentářů určitě napište návrh, co říkat místo mega pěkný, protože budu... Mohlo by to být takový challenge, jestli to budu místo toho říkat, já netřeba, že řeknete, že mega pěkný bude, že místo toho budu říkat papír. Jo, bude to taky zajímavý, schválně kolikrát řeknu mega pěkný, to by mě opravdu zajímalo. Tak, ale to je teď vedlejší, to si můžete rozmyslet v hlavě a potom to říct, tak. Já tady takhle málo přidám, ale podle mě to stejně bude klesat ta rychlost, i když já se jenom podívám 20. To by mělo být, pokud se nemělím, klesání lomeno stoupání. Tak. My už jsme tady v té stanici. Já i my už jsme tady. Tak to. Takže tady zastavujeme. A necháme si to hezky na příští díl. Tak. I samozřejmě s tím rozjezdem. Tak jo. Ono chtěl někdo brzdit. Tak to pořádně ještě rozjedeme. Joj. Tak trochu jako opatrně. Jako fakt takhle rozjíždět to nepotřebujeme zhruba. Zhruba. Já jsem to chtěl trochu rozjet a ono pěkně to poskočilo jako ta kabina. Tak, ale já jenom přemýšlím, když se podívám jenom tady na věsti. Co to dělá, tyjo? To nepřidám ani nebrzdím, no to je jedno. Možná jak ten poslední vagon s tím šaší, takže, no ten. Já si zastavím tam úplně vzadu až u té návěsti. Asi aby to bylo taky zajímavější i. Takže tady to ještě trochu popoženem. A po trochu, ne, aby jsme dostali... Nevím. A prostě, aby jsme se nebouchli o opěrku, že jo? Tady, krásně, tady za to. Na to. O to, jo. Tady o to, ne na to, ani za to. Tak, tady to trochu povolíme, sice ono to zabrzdí, když to povolíme, ale... Tak. Tak, tady to pořádně zabrzdíme. Já myslím, že rychlobrzda neuškodí. No, takže já děkuju, že jste zhlídli tento díl. Pokud se vám tento díl líbil, tak určitě nezapomeňte dát like. Určitě komentujte tuhle sérii, napište mi to slovo místo mega pěkný. Ať se mám o co snažit. A určitě v příštím díle budeme pokračovat, tedy jestli to budete chtít. A podle mě tato trať je dost propracovaná, takže se máte ještě na co těšit tenhle. Upozorňuji, že tahle část byla taková hodně málo propracovaná, jo? Jenom abyste si mohli všimnout nebo uvědomit, co bude pak potom. Jo, takže já se na vás budu těšit u dalších videí, buď to z téhle série nebo z jiný. Mějte se a ahoj!